Takže ahoj všichni, já vás tady vítám u dalšího videa a z názvu jste si teda už asi všichni všimli, že tohle bude OOTD neboli Outfit of the Day. Nebudou to teda jenom oblečení, co nosím do školy, ale co nosím i bokem. Ne všechny nosím tak často a jak jsem říkala, tak ne všechny nosím do školy, protože na co to ve škole, jako nemusím všechny poslouchat a dívat se, jak se dívají oni na mě. Takže některý prostě do školy nosím a některý nenosím. Jinak se chci omluvit, že u některých budu mít boty a u některých ne, protože u mě jsou boty hodně takový podle toho, jakou mám náladu, protože jako já nenosím boty, že by to měla nějak tomu daný, ale podle toho, jakou mám náladu, jaký je venku počasí a tak. Takže to je z úvodu všechno. Takže tady nevím proč, ale znovu jsem vám zamávala. Mám teda na sobě tady tenhle crop top s nápisem Life Your Passion z Kiku a tyhle kraťasy mám i po starší segře a myslím, že je ustříhla z riflí, takže nevím odkud jsou. Jinak to také zelenkavé barvy, je to teda spíš takový svetřík a mám ho moc ráda a nechci rozkročit. Jako další outfit tady mám tuhleto mikinu, nevím přesně odkud je z nějakého japonského e-shopu. Přesně cenu najdu, její nápis Run is Girl a k tomu mám obyčejný legíny z HMK. Má to teda takovou vzadovský kapucu a zip není nějak moc zateplená, takže je prostě strašně pohodlná a nosím i na jaře, když to takový zimnější dny a boty zase opět nemám, protože nosím kecky. Třetí outfit je takhle takovejhle svetřík bílej. Nevím přesně odkud je opět, ale tentokrát mám na sobě boty, jak jste si všimli, je to teda z Boplixu, který jste mohli vidět v Old Hallu a obyčejný černý legíny, který mají z boku také tenhle stroj. Druh, který jsme taky mohli vidět v Old Hallu a je to takovej ten jarnější outfit. A je tady poslední outfit, je to tahle bílá mikča s medvídkem a obyčejný rifle, který mají díru na nohou. Ta mikra přesně nevím, odkud je, protože je kámošky, ale ty rifle jsou od nějakých ťamanů, myslím, že a je to strašně pohodlný a zase je tady jarnější outfit, ani ne takhle. Video Outfit of the Day líbily, nejsou to teda všechny outfity, protože některé věci mám prostě špinavý na vybrání a taky nosím hodně věcí, takže doufám, že se vám těhle pár outfitů líbilo a pokud byste chtěli ještě nějaké outfity, tak mi to určitě napište dolů. A to je za tohohle videa všechno. Mám vás ráda a u dalšího videa ahoj.